Zdravím všechny v mém dnešním videu. Většina mých videí je spíše veselá. Nabírá spíše ten veselější směr. Ale tentokrát udělám takovou menší výjimku. Rozhodla jsem se mluvit o takové vážné věci. A jde vlastně o to. Je to strašně složitý, víte. Je to složitý a pro naprostýho bezcitného člověka se to může stát nepochopitelný. Ono jde ale o to, že i mandarinky mají svá vlastní práva. A já, jakožto hrdý zastánce práv mandarinek a ostatních citrusových ovocí, jsem usoudila, že jsou mandarinky příliš utlačovány a že je třeba s tím něco dělat. S pomocí příběhu, který sepsala Mája Maříková, bylo mi svoleno ten příběh použít, pokud zmíním její jméno. Rozhodla jsem se tím vzbudit lítost ve vás. Přesně v tobě ukazuju na tebe. Přiznej se, žereš mandarinky. Přiznej to, strháváš je z kůže. No tak, přiznej to, dělej. Já to vím, já tě viděla, já tě sleduju. Za to můžeš ty. A já jsem se rozhodla ten tvůj pohled na věc změnit tímto srdcervoucím příběhem. Doufám, že to v tobě vzbudí alespoň nějaké emoce a že se ti to bude líbit. Vlastně ono se to ani nikomu líbit nemůže. Je to příliš smutné na to, aby se to někomu líbilo. Tak ale přeci jen doufám, že to ve vás nějakou tu lítost vzbudí a že budete bojovat. Že se přidáte na stranu dobra, na mou stranu a zachráníme co nejvíc mandarinek. Je možné. Kdysi, ani to nebylo tak dávno, žila jedna sítě oranžová mandarinka. Měla své místo v košičku na ovoce, který byl vypolstrovaný měkkým plyšem. Žila tam se svojí sestrou a její soused bylo sladoučké jablko, zelené mimochodem, plné vlákniny. Lepší život si tato šťastná a veselá mandarinka nemohla přát. Jednoho dne se však po košíku natáhla velká ruka a její sestru odnesla neznámo kam. Její krásný život, točka, nela jsem tu klávesnici. Já jsem skočila. Její krásný... Já to nemůžu najít. Tohle bych to sestříhala, ale neumím to, tak se pokusím rychle najít. Její krásný život se najednou změnil v slzavé údolí. Plakala celé hodiny a přála si najít svou sestru. Přála si najít jakoukoliv naději, jistotu, že se jednoho dne vrátí. Ale bohužel se neuměla hýbat. Je přece kulatá a chlupatá. Ne, počkejte, je kivy vlastně. Je prostě kulatá. O pár hodin později se její přání vyplnilo. Velká lidská ruka obejmula její drobné a kulaté tělo a druhá ruka zaryla drápy do její slabé, tenké kůry a začala jí drásat na kusy. Mandarinka chtěla bolestí křičet o pomoc, ale neměla ústa. Chtěla utéct, ale neměla nohy. A jedna ruka jí stále pevně svírala. A druhá už strhala téměř polovinu její kůry. Uvědomila si, že tohle je její konec. Ale skutečnost, že zase uvidí svou milovanou sestru, ji nechávala statečnou. Ruce mandarinku rozlomily na půl a
jedna z nich utrhla první měsíček. Mandarinka byla na pokraji zhroucení, protože ruka vložila měsíček do úst a ty ho začaly rozmělňovat na mandarinkový mošt. Já nemůžu dál. Já nemůžu dál. Pokračovalo to tak s celou mandarinkou. A když byla v žaludku celá, otevřela oči, které neměla, a spatřila svou milovanou sestru. Doufám, že tento příběh otevře oči i vám. Pevně doufám. Jediný, kdo s tím může něco udělat, jste právě vy. Už na vás ukazuju asi 50. Ale vy si to zasloužíte. Představte si, že jednoho dne ležíte ve své vyhřáté posteli. Zatímco k vám přijde takhle obrovská ruka, zmáčkne vás a začne z vás strhávat kůži. No, jak by vám to bylo příjemné? Je to smutné, ale je to smutná realita. Bojujme za práva mandarinek! Děkuji za pozornost.